Kamarádi, 9. února 2024 dělám ještě krátký short nebo reels. Chci připomenout, že chceme prodat tyhle ty pejskový legendární auta, který vlastně hlavně tohle bylo pejskový, mám ho na Facebooku. Jezdil s ním asi rok jenom moji pejsci. A je to ideální na pejsky, je tam prostě mřížka. Nevím, jestli to bude vidět, panel solární, vevnitř je televizka a la Tesla. Je to plně vybavený, má to kouly a všechno, takže na dorasování, na stavbu, na vožení materiálu, na ježdění na ryby, tohle bylo vyzvedaný, vidíte, že do blatníku je škvíra a jsou tam velký kola 16. Takže prostě o 6 cm, o 8 možná je vyzvedaný, aby bylo do terénu, aby bylo na ty ryby. Takže kdyby někdo chtěl, a apeluju na vás, aby to byli spíš pořádní zájemci, nebo ne pořádní zájemci, ale prostě normální lidi, kteří třeba to chcou na ty pejsky, protože když máte ty pejsky za sebou, je to ideální na vejlety, na ryby. Jo, kdo má rád ty pejsky a má třeba dva anebo jednoho velkého, ideální auta prostě. Tohle to bylo na pejsky, vlastně jsou tam nějaký chlupy, vyčistit to jde. Jde tam vrátit i sedačky, že by tady byl ten nákladový prostor menší. Jo, ale ta je posuvná, ta mřížka, a máte to pro 5 lidí, protože tam dáte ještě zase řadu sedaček, to všechno by k tomu bylo. Mám i spoustu náhradních dílů, protože mám ještě další dvě k tomu na náhradní díly auta. Jo, byly to skvělý auta na univerzální, prostě na dovezení materiálu, podnikání i na ryby, i na ty hlavně pejsky. Takže to by bylo paráda, kdyby se toho někdo ujal takovej rozumnej, ne jako doposud, který prostě třeba má rád ty svoje pejsky a mohl by to mít jako druhý, třetí auto v rodině na takový, řekněme, vožení materiálu a pejsků, kde mu to nevadí, a nebo i si to třeba jenom udržovat na pejsky. Jo, tohle jsem vám chtěl jenom připomenout, budu prodávat další věci, tak takový jenom krátkej gag, že tyhle ty auta jsou k mání, a jestli někdo má rád pejsky, takže to je ideální, než je mít někde ve vozejku za sebou, kde o nich nevíte, co se jim tam děje, může se jim něco stát, převrátit se vozík, tak takhle za sebou, když je máte, tak je to bezpečný a máte je pod kontrolou a je to parádní, jo? Můžu jenom doporučit takovýhle autička. Určitě se ozvěte, kontaktujte mě, protože my se toho zbavit musíme, jsme v horách, tady to nejde užít, ty auta, a kdyby to někdo chtěl zachraňovat, nebo někdo šikovnej na ty náhradní díly to třeba i vzal, ale možná by bylo fajn třeba kvůli těm pejskům v tom pokračovat. Podívejte se u mě na Facebooku, jaká je tam úžasná legendární fotka, jak vlastně oni, a jenom rok myslím, nebo rok a půl jsme takhle jezdili, ale sjezdili jsme celou republiku. Jak tam je těch 5 pejsků před tímhletím autem. Jo, mohlo by se to ještě hodit zase dál na pejsky nebo prostě na navožení materiálu a tak. Mějte se, čau, pozvěte se.